Kompilace diváckých odpovědí na pořad Máte slovo nazvaná Tajný monolog českého občana. Kohout, co ty kurvo, já a moje alboští kámoši ti vypálíme barák. Kohoute, na tvým místě bych změnil buď to prášky nebo doktora. Nemáš to v hlavě v pořádku. A to, že ten svůj projev inteligence v televizní debatě považuješ za umění, to jenom podpořil. Vykat ti nebudu, protože seš lidský odpad toho nejhrubšího zrna, jaký na této planetě vůbec je. Toto odporné hysterické individuum se slovníkem tupého primitiva má možnost ovlivňovat názory a chování studentů nějaké vysoké školy? Lze se domnívat, že ten nevyzrálý blbeček, který snaživě podporoval názory pana pedagoga, patřil k jeho žákům. Jak to, že mezi zákonnými požadavky na uchazeče o posty vysokoškolských učitelů není požadavek na morální bezúhonnost? Kohout je jen přerostlá hysterická slepice. Kohout se projevil jako antikomunistický klerofašistický bolševik. Podstata je v tom, že pan Kohout ze sebe udělal ukázkového tupce, který nedokáže debatovat. Argumentoval křivdama, které jsou desítky, mnohdy stovky let staré. Jak daleko do minulosti půjdeme? Kohoute, ty jsi hovado a vlasti zráce, kryple zasranej. Tebe za tohle jednou potrestáme, štvát proti bílým lidem. Ty černoušky si naser k sobě domů. V životě bych si je nenastěhoval k sobě. A to mám volný jeden byt. Radši ho nechám prázdný, než si tam zatáhnou černoušky. Jak jsem tě včera viděl v televizi, tak jsi jeden z největších škůdců národa a měl bys být veřejně popraven pro výstrahu. Milane, ty jsi ale jelito. Divím se, že ještě žiješ, ty lůzo černá. Magor v roce 1984 byl rok v Dobřanech na čtvrtém uzavřeném oddělení. Dostal 15 elektrošoků, schizofrenie se prostě nedá vyléčit. Hoďte na něj síť a upalte ho. V Máte slovo Milan Kohout splna hrdla skučel. Kéž by si ty sprostý zrádče aspoň chvíli mlčel. To byl flagelantský pořad z hlediska toho filozofa Kohouta, který vypadá jako nemitý vandrák a zarostlá socka. A měl pravdu ten chlap, který mu řekl, že je to sám vyžírka. Jaká je přidaná hodnota práce nějakého filozofa? Nula. Nic. Je to naprosto jasný cizopasník. Něco jako tasemnice nebo škrkavka či roub. Málo kdy lze spatřit tak tupýho, drzýho, nevycválenýho, primitivního, dementního, kryploidního skřeta. Takový potrat by měl být zlikvidován hned v zárodku. Kapoune, ty jsi nemravné a zvrácené zvíře. Jak to, že už dávno nebyl zbaven své právnosti? Jsem v předhůří hlubokého stáří a už spousta věcí jde mimo mě, ale takovou zrůdu, jako si ty, jsem za celý život neviděla. Ten hajzl s otřapečkovanou jarmulkou na té všivý palici se choval jak neskutečnej debil. Řval tam sprostě, každý mu nadával, každý ho neustále přeřvával svými sprostými urážkami. Neskutečnej pološínelenej psychopat. Pan Kohout je dement už od pohledu. A ten jeho tralák tomu dává korunu. A v pořadu se choval jak hovado, prej vysokoškolský učitel. Vzhledem k zanedbanej bezďák duchem impotent, odpornej odpadní skřet.
To se nedivím, že z našich vysokých škol lezou takoví blbečci, jako ten usmrkaný frenetický zmetek, co tam pořád vyskakoval jak čertík na perku, přitom má ještě skořápku u prdele a o světě ví hovno. Blbý a blbější. No comment, kohoute, vy kokote, nehulte tolik. Je to na vás moc silný matroš. Pan filozof se vyznamenal, vzdělaný člověk asi, ale hulvát, který se snažil překřičet všechny. A křik obyčejně používá hlupák, který nemá argumenty, a tak řve na všechny a všechno. Stydím se za takového filozofa. Ani se nedivím Stalinovi, že některé jen ty legendy zlikvidoval, jak mají někteří příznačné příjmení jako dotyčný kohout. Přesně tak si představuji kohouta připraveného na kohoutí zápasy. Zuřivost k nepříčetnosti. U Jílkové bylo debilů a debilek víc, ale kohouta bych dal okamžitě do klece a pod injekce. Zhulený debil, a to je prý vysokoškolský učitel, snad profesor. Kdo se může divit i prezidentovi, že takové svině nechce jmenovat profesorem? Tuhle krysu by určitě nejmenoval. A ten debilní študáček, o životě nic neví, mozek nemá, ale blafal neskutečně. Prostě hrůza. Ten starý kohout tam pořád kokrhal a po bolševicku by do každé české rodiny povinně nasadil negra. Kolik negrů by si ten starý kokrháč do svého domu ubytoval? Já myslím, že žádného. Ten chlap má v Makovici takový guláš, že mu z toho může pomoci jen dlouhodobá hospitalizace v ústavu. Pokud nejede v perníku. Jo, a tam ho zavřeli pro blbost a v base ho asi nějakej negr nalil, nejspíš skrze zadek. Je to debil, který se chová hovadně, jak tady, tak tam. Jen mezi jeho oblíbené a tak hlásané negříky se mu nechce. Na jednu stranu žvástá o tom, jak je naše civilizace hrozná, ale aby se sebral a jel mezi ty, které propaguje, to ne. Kdyby byl slušný, dávno už by někde byl v pralese, ale to ne. To ten parazit žije pohodlně tady a nadává, jak je to špatné. Kohout je odporný levičácký fanatik, který se chová sám jako dobytek. Měli tam tomu debilovi Kohoutovi rozkopat tu jeho prolhanou držku. Byl jsem po večeři a bylo mi líto ji vyblít. Takhle, kdyby tam začal každý hejkat na mě, tak mu tam v přímém přenosu proklepnu rypák. Idiot retardovaný. Kohout v US Izraeli tam akorát umejval hajzly, nejspíš pejzatec. Já nevycházel z údivu, co za jedince mezi námi žije. Ten Žid Kohout, jak může ten dement učit, příživník, ředitel zbytečné instituce, Ginter placen z našich daní a ten smrkáč studentík, no děs. Ty jejich bláboli hraničily s demencí. U nás máme více jak 600 tisíc nezaměstnaných a budeme se starat ještě o další imigranty. Nakopat ho zepředu do prdele, zmetka zasranýho. Kohout je magor. Toto vychovává novou generaci na školách? Takové hovado neumějící se chovat? Je těžké vyjádřit se k panu Kohoutovi a nebýt sprostý. Velice mírně řečeno, je to neskutečný blb. Vypadal na svěrací kazajku, neandrtálec. Bože, co ty jsi za kokota? Já ho potkat? Měl bych hlavně strach, že na mě přeskočí blecha nebo veš. Myslím si,
že se opravdu blíží konec českého národa, českého jazyka, kultury a českého státu. Ten kohout je nějaký cirkusák anebo bezdomovec, podle vyjadřování a oblečení. A on to je pan profesor? To byl Šábez Dekl, ten pejzy měl zastřižené. Já kdybych tam byl, tak ho seřvu, že je to nevychovaný hulvát schizofrenik a veřejný tajtrlí, který nemá titul profesora vůbec vlastnit. Je to placená smažka, která tady kvičí, kvičí a kvičí. Co to bylo za individuum v tom pořadu u Jílkové? Já měl za to, že je to nějaký bezdomovec anebo pošuk, co utekl z Bohnic anebo z Dobřan. A ono to je prý profesorem na nějaké vysoké škole. No to je hrůza! To snad není ani možné, že takové fanatické hovada učí na vysokých školách naše děti! No to jsme to teda dopracovali. Být ředitelem té školy, kde to individuum učí, okamžitě ho vyhodím, protože to, co ten člověk tam převáděl, byly příšerné věci. Jak takový dobytek může vůbec učit? Starý vlasatec v pletené zmijovce měl být vyveden ze studia. Prezidentovi Zemanovi, že nechce kdejakou trubku jmenovat profesorem, se nedivím. Mně už se to taky ekluje. Ten kohout, vysokoškolský pedagog, patří do blázince. Řval jako pominutej, skákal do řeči, používal výrazy, které by se daly zažalovat. Zdá se, že na filozofické fakultě může učit každý Pepek Vyskoč. Ten Vejskočka s čepičkou řval celou dobu jako nějaký derviš na tureckém bazaru. U toho kohouta, spíše kapouna, muselo zarazit každého jeho oblečení. Štrikovaná jarmulka s camfourkem nahoře. Byl by hezčí, kdyby byl stopořený, vztyčený. Jeho špinavé ruce se spoustou podivných šelestných prstenů a určitě v jeho blízkosti bylo dost smradu. Půlku pořadu jenom řev, nebylo rozumět, co říká. Zase klasické divadlo. Nejlepší kus byl idiot s kulichem na tykvi. Ale ani Domina neselhala. Na suknici měla příznačný obrazec, který charakterizuje. Pan profesor Kohout, leč duchem už nemocný, mi tedy dokázal zvednout mandle. Já tam být, tak dostane infarkt, protože to, co bych mu řekla, by si za rámeček nedal. Nejhorší je, že takových humanistů máme kolem všude spoustu. Uvědomte si také, že je vědecky dokázáno, že inteligenční kvocient Černocha je pouze 70. Běloch má průměr 100. Číňan 101 až 102. Nadprůměrnou elitu 150 až 170 tvoří pouze běloši a jejich 1% na světě. IQ 70 je dle odborníků bráno jako mírná retardace. Výzkumy dělali po celém světě. Nakonec to ověřili v jeho Africké republice. Jejich vysokoškolák udělal testy na tolik bodů, nakolik je u nás udělá 14-letý školák. Když se smísí rasy běloch-černoch, IQ za pár generací dosáhne 85. Vypatlanej blb. Nevím, jaký je filozof, ale jako člověk je zralý na chocholouška. Jestli tohleto, co si říká filozof a profesor, učí děti na vysoké školy, tak potěš pán Bůh, další generace se mají na co těšit. Kdybych ho nazval volem,
tak urazím to zvíře. A ten blbeček vedle něho, co byl z nějaký humanitární organizace, by si s ní mohl podat ruce. Ten akorát je z příspěvků, který jdou do milionů a odvádí za to jen snůšku keců, aby se zviditelnil. Zkrátka hnus, když člověk vidí, kolik hajzlů a zrůd na akademické půdě deformuje. Vychovává se říci nedá. Mladou generaci je z toho ousko i blivno. Kdo ti štrikoval tu hnusnou jarmulku? Tu nosíš kvůli obřízce nebo kvůli tomu, aby nebylo vidět, že ti již hřebínek nestojí ani po viágře? Kohout řval celý pořad jako pominutej a smyslu zbavený blázen. Naposledy jsem takhle slyšel řvát jednoho pána, co si omylem propíchl šourek rezavým drátem. Jestli ono se mu něco podobného také nepřihodilo.